Vítáme vás u ohlašování cen pro čtvrtý kvartál a dneska tu máme nadílku od nakladatelství Krev, za což jim děkujeme. A já tu mám hned první věc, a to je Batman od Marineho, Můj temný princ. Já jsem to četl, mně se to líbilo hodně, líbila se mi kresba, i přesto, že nějakým lidem to přijde jakože fan art. A líbilo se mi to i dějově, i když jsem byl překvapen, že to je jakoby uzavřený, že už žádný další díl nebude, až to skončí sice pointou a zároveň cliffhangerem, ale je to fajn. Co tam máš, Kuboty? Já tady mám dvě věci. První jsou Red Queens, Krysí královny, první book, což je taký fantasy, dobrodružství vtipný. V podstatě je to taký přepsaný dobrodružství z Dračího loupěte se čtyřma hlavníma hrdinkama, dívčíma, kteří rádi pijou, berou drogy a zabíjejí monstra. A poslední věc na závěr je manga Skrýš, která je naprosto boží. Četl jsem to, hrozně se mi to líbilo a jak moc se mi to líbilo, se můžete podívat v komiksových novinách číslo 84, kde o tom budu mluvit trošičku víc, ale tohle rozhodně doporučuji. Pro mě to bylo jedno z největších překvapení letošního roku, co se týče překladových titulů. Takže tohle jsou věci, které tady pro vás máme. Máme od Krve. Ještě jednou jim děkujeme, jak říkala Valome, jsou to ceny do čtvrtého kvartálu, to znamená koncem roku, v podstatě za pár týdnů budeme losovat vítěze a můžete vyhrát jednu z těchto cen, takže nezapomeňte hlasovat v coveru týdne.